Čau lidi, jmenuji se Dragon a vítám se u své série na hru Battlefield 1. Chtěl bych vám všem poděkovat za shrnutí mých videí a pojďme se do hry. Pojďme najít Mata. To je snad ale špatné. Sráči. I started with the first thing that came through the fog. There were allies pinned inside lodges. I needed to save them. Já moc není vidět, co? Mlha. Pobyl pár sráčů. Porva se na tebe dá slík. Ale dobrý. To ví. Tady jsou přátelní bojáci. Slyšíme ty obranou, but you didn't have your equipment anymore. There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with. Pojďte sráči, pojďte. Ano. Pojďme to znovu. Armored vehicles coming from the enemy fort. But you didn't have your equipment anymore. There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with. Máme kulák. Service, ma'am. Ale to je brání. Ale já mám kanon. Sráči. Máme skill.
Mahala? Tam je další obrněný auto. A my si teda kolo má. Tak dělá. Představit obrněncům. Mám bastřelačku. Už je plončíka zasáhnul. Tohle je mohla použít. Aha, já pojďám. Stačí krejt. Je sráčí od toho hodně. Stačí dobít život. A teď se vrátíme zpátky do bitvy. From sheer force of will, we took out their firepower. You never said, was Mateo in those lodges? No. Kasi to, co se tady odehrává, vypráví Bec. A vypadá to, že hra za Francouze. Pokračujeme v úkolu, hledají Mata. A kdo se mi bude střílet ty sráči? To ne. Tam jde místa, tohle je blíž, podíváme se sem. Tady máme tomata. Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. Everywhere I looked, too late. I felt alone among ghosts. After a while, I couldn't even look at the bodies. Všude zraněný je mrtvý vojáci. Tady má to na něj. Že musí být tam nahoře. Some of the things I saw, Tesoro. I had to convince myself I wasn't dead. Like what? Fire. To by se trochu těžší palby. A my tady... Dobrá, palba na mečítě. Nejde celé to, co bych chtěl.
Použiju jsem lábrnění, to jsem měl v minulé videu. Kdyby se to docela hodilo. Kurva. Musíme to obejít. A víte, kulomet Maxim. A byla jsem dobyl s těmi zdravy. To nevypadá moc dobře. To se stáhnu. A se vrátíme zpátky. Ale má stač. I do německé baráky. To tady vyčistíme. To jí. Ale máme tam a ta. A kurva. Další tuhý. A Bata bude asi na Honze. A to ještě žije. Německý sráči. Ale tady je pan mečík. Není úplně to, co bych chtěl. To je máme bedně. A to má. Ale to má něco puškou. Když jsme neměli, tak vyzkoušíme. Jsme na vrchlu pevnosti. Tak to vůbec nevíte. A máme tady to obrženco s kolometem, jako se byli mi minula. Dobrá. Tak co obmítíš mi jde? Čekaj, to už padnu. Nemáme dobrou pozici, jsme docela nekrytý. Pajinka dobyt ti zdraví. A okračím na bitvě. Prvá, kurva. To já mám jenom pistoli. Já mám došla munice. Mateo wasn't there. Tady bude Mata. Máme sači pistoli. Jsi katana. Samozřejmě. Mama. Oh,
To nevypadá dobře. Všichni mrtví. And almost stopped looking. Started giving in to the hope that Mateo had escaped. And then... No! No! A tady máte Mateo. Mrtvýho Mateo. Bohužel. He never got older. And here I am, still. Who decides such things? Kam další čas kampaně? Hotová? Co posuneme dál? Ale to má být jisto. Uvidím. Koukám na to. We came from all over the world. The innocent, the arrogant, and the brave. We thought the war was to be our rite of passage. A grand adventure that would make us all equal in our quest for glory. But instead of adventure, we found fear. And máte nějaké informace, co se stalo? První den? Toto vám bohužel anglicky neumím a nemůžu to přeložit. Frederick Bishop? Oh, God. Hey, are you Frederick Bishop? Nope. He's dead, sorry. But isn't this your picture? I suppose so. Jack Foster. I'm your new charge. No, you're not. You have to take this kid off me. Of course not. He came all this way just to see you. Frederick Bishop, the pride of Australia. Been lied about his age to get past conscription. You know Morse code? Yes. Follow me!
What a disaster. Our first wave didn't stand a chance. Tak víte, nacházíme se na lodi. How can we take the beach? We have the dreadnoughts this time. Plug your ears, kid. It's gonna be loud. Máme barikádu, zavoláme útok. Posláme koordináty útoku. Probáčná loď. Hehe. Command only after I fire the signal flare. Yes, sir? Yes, sir. Try to stay out of trouble. So that was a pishak, bro. To the top of the beach. They put up, pull him in. Huh. I don't know what I'm saying. But this is a rabbit's a pretty. Odpravená válečná loď. To je což obrana soustavu, to je pomet. I když... To půjde. Valázem to naše svět vidět dostávaj. Co je to ví? To je. A prostě to je dál, například vlastně obrany malé. A dopad to může střílit. A ty? A už jsi to, hej. A polovat. Já pár nepřesný polovat, jestli tak to prošel. Trošku vylečit. Tady už je munice, kde mám úplně hodně. A to pořešíme. Mám další chlumé. Vyřízeno. A postupem dál. Máme skýr. Máme. Pušku FRG. Můžeme vyzkoušet. A to je zajistit bod. Bod A zajistíme. Máme víte další chlova.
Poi siamo guardati. A nuovo. A brocco. A kurva. Co děme to ukrásit, vrát či bola? Nahrajeme jak víte za Frederika Bishopa. Takže ten autok nevyšel. Má to znovu. Máme si brokovince. Lomačí vyřízám. Máme ten jakový granátomet. Headshot. A puška má být kapal přesnější. Máme tam je furt. To je další kolomet, co není úplně to, co jsem chtěl. A bohužel obrana je celkem dobrá. To jest, nemůžu zavolat pána pod pro lodi. To je. Headshot. Kolko počkáme? Já mám třeba ty pušky, by se hodilo. Už jsem jak trošku magorský. Proběhnul. To je to vyšlo. Čeká pár vychází munice. Tady vyměníme. Pojďme nahoru. Že tam má nepátovou nevím jakou pistole s pažbou.
Precisa ser esse e está puxando o caminhão. Aí vem cá com o chinês. A da gozão vai ser nesse tiro. Agora precisa dar o speak, nova. Olha só, eu acho que vai precisar dos que bate. Ah, tá de. Tô aí. A minha irmã só buscou. Potes albo teraz. Time to send up the flare. Posso te robita. Olha na chifarlo. Come on, kid, get up. Come on. Come on. I'm gonna die. No, you're not. You're Australian. We're impossible to kill. Ah, the kana. Bariti, ala Australian. I guess so. Zamluvám se na přesné informace. Not Kiwi, are you? Now, first things first. Yeah, come on, stand up. Jde po školy jen však. Vybala... Dobrá po školy za druhé stavba, ale tím byla učená. A použili hlavně britské jednotky. I was beginning to think I already lost my Australians. What can I do you for? Not you, the boy. We need a runner for the front lines. Really? No. Yes. No. You can't make the kid do it. He'll just stumble into a firefight and get killed. No, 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 I can do it. No. I'll do it. Fine. You're here with me, and you, you will be running. To bude pro to video všechno. Čus, vás u dalšího videa. Zatím, čus.